Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Jelikož, jak jistě víte, psal jsem o tom i na facebookových skupinách, já jsem to zmiňoval, myslím v nějakém z mých videí, přináší se nám, nebo VGčko nám přináší další event, který se jmenuje Spring Maneuvers, nebo Jarní manévry, a tam je možnost vjezdit si tento stroj, T-44, Tier 8, sovětský prémiový střední tank, ale je to přímý konkurent normální T-44, víte, že vizuál je takřka stejný, a T-54 mod jedničce. Tento tank se dá získat tak, že po dobu 10 dní hrajete bitvy a počítá se vám vlastně 30 bitev za těchto 10 dní podle expu. 30 bitev podle expu. Já sám jako úplně si nejsem jistý, jak to funguje, protože to, jak to napsal VGčko do hry, úplně nefunguje tak, jak to funguje v reálu. Takže když tak nemůžete v komentáři opravit, ale to je v celku jedno. Druhý kritérium je klasicky plnění misí, s tím, že tam jsou vždycky takový ty nějaký ty žetonky za ty mise. Je to klasika úplná. Co o tomto stroji? Tento stroj je teda druhý osmičkový sovětský prémiový metko a vidíte, že klasicky se to všechno drží už takového toho klasického sovětského vizuálního vzhledu. Nízký tank, zajímavá věž, co se týče úhlu a tak. No, jelikož bohužel teďka jsem dostal dost časovým presu a nestíhám všechno, dneska večer, kdy vyjde tohle video, tak oficiálně komentuju a streamuju tu VG ligu, takže ti, co to neví, tak se můžou do koukání tohoto videa podívat na videopozvánku, což je pár videí zpátky. Můžete přijít 19.55 tady u mě na YouTube. Budu se moc těšit, když se podíváte na livestream. Ale protože jsem trošku v časovém presu, tahle recenze bude rychlejší, jenom si rychle prolítneme statistiky, nebudeme si k tomu nějak moc strašně rozebírat a dáme si, jelikož jsem s tím strojem hrál zatím pouze jednu bitvu, abych si ho vyzkoušel, tak s ním nemám samozřejmě žádný replaye, tak si dáme několik naživo komentovaných her. Má to sedmičkový dělo, 100mm LB1A, rychlost střelby je 7,92, což vlastně umožní to, že nabíjíte 7,6 sekundy, což není tolik. Já si myslím, že mod nabíjí trošku díl, takže v tomhle tom jsem lepší než mod. Penetrace 175 na APčku, 235 na APCR, 50 na Hčku. Alfa na APčku 280, Gold 240, Hčko 350. Toto dělo se na rozdíl od moda, případně klasické T-44, taky vyznačuje zvýšenou přesností a chováním děla. Přesnost je 0,317, s tím, že bychom to ještě tady mohli zlepšit drážkovaným dělem na tuhletu hodnotu. Nicméně já si myslím, že je lepší zlepšit trošku ten aim time, aby se to dělo lépe chovalo. Se stabíkem i s vylepšeným pohonem děla čas zaměření 3,7 z maximálního kruhu, což si myslím, že je v pořádku. Co se týče, tento stroj má v základu, pokud se nepletu, a teď se možná budu plést, 1350 HPček, já tam doporučuji dát zvýšený hápka, protože ten pancíř, jak si hned řekneme, není úplně slavný, není to zdaleka jako mod, který má tady prostě přes 200 mm a tady kolem 300 mm, takhle to fakt nefunguje u toho moda. Ten armor profil je takovejhle, 90 mm zepředu, 75 z boku a 45 ze zadu. Co se týče věže, je to 120 ze předu, 100 z boku a 100 ze zadu. Vrchní plát vám udělá efektivní hodnotu tak 170-180, když záleží samozřejmě, jak stojíte, jestli se úhlujete nebo ne, ale obecně není moc silný. Ovšem takový ty, pokud potkáte komety, který střílí APčko, tak by vás mohl cinkat. Samozřejmě asi první věci, která rozlišuje 44-stovku od normální 44-ky, jsou tyhle ty boční přestavní pancíře. Ano, funguje to jako přestavný pancíř, funguje to jako přídavný pancíř. Tento plát přidává tuším 10 nebo 15 mm k pancíři na boku, takže s tímto strojem se dá proti nižším kalibrům úhlovat bokem, nebo sidescrapovat. Taky je vyloučeno, aby vás sem probíjela hečka. Třeba pokud řídíte Růčko nebo Blackdoga, tak víte, že sem, takhle mezi ty pásy, jde ta 44 probít. S tímhletím to není možné, protože tyhle místa jsou skrytý tím představným pancířem.
Co se týče, jo, a hečka jsou penetrovatelný hečkama. T-44 probije sama sebe hečkem na zadek. Co se týče té věže, je tady 120 mm, efektivně přes 200, takže na hull down. Ten tank je nejlepší varianta, je tady malinká kopulka, která ovšem není příliš trefitelná. Tahle ta kopulka není v hitboxu, takže nedá damage, rána jí pouze proletí. A tento stroj jde probít do věže. Jde probít do věže sem vedle mantletu a pak pokud malinko natočí tu věž, tak pak do těch takzvaných cheeks, těch tváříček. Ale jinak podrží vás ta věž, ne, že ne. Z boku a zezadu 100 mm, což není nějak nic epického. A tak nám vás dokáže probít takřka všechno. Tento stroj má v základu úplně úžasných 260 metrů dohled a to zaručí 302 metrů dohled s optikou a oběma žrádlama. A to si myslím, že je velikánský plus u tohoto stroje. Protože mít 302 dohled na takovémhle tanku je fakt úplně peckovní. Co se týče pohyblivosti, stroj má šestkový motor, který má v základu, teď abych nekecal, nějakých... Tyjo, kolik to bude? Kolem 500 koní. 500 koní a stroj má 33,5 tuny, tom pádem s tím, co tam mám, neboli vylepšený výkon motoru a velký benzín, se dostávám skoro k 600, takže nějakých 16 až 17 koní na tunu, což si myslím, že je docela slušná pohyblivost. Stroj má 5 stupňů deprese děla, to znamená, že to není úplně ono. A někdy je trošku složitější si s tím najít nějakou pozici. Co se týče vybavení, určitě bych doporučoval nabiják, abych rychleji nabíjel, potom obě vybavení na chování děla, potom vylepšené moduly, zlepšená HPčka, toolbox, zlepšený dohled, zlepšený výkon motoru a tadyhle asi přemýšlím, já tam na ty high-end konzumable, ať mi spotřební doplníky vydrží o 30% déle. Tak, to by bylo všechno. Ne, ještě tedy od munice. Já se fakt omlouvám, já jsem trošku zmatený, já fakt nestíhám. Tohle video možná nebude třeba tak dobrý, jak bych chtěl, ale chci vám přenést jako první pohled na ten stroj, tak mi to prosím odpusťte. Co se týče munice, 56 kousků, já vozím 35 APček, 16 goldů, 5 Hček, já si myslím, že to je úplně v pořádku. Provize, za mě tam vozím obě dvě žrádla, abych zlepšil čas nabíjení a dohled. A pak ten vylepšený benzín, ale dokážu si tam lidi představit třeba místo toho malý žrádla vozit ten protektivní kit, což taky určitě není špatná věc. Spotřební doplňky klasicky, dvojkombinace a adrenalin. A kamufláže mám tady klasický, národnostní. Tak. Ještě jsem trošku nastyl, to fakt se moc omlouvám. Každopádně, tohle by bylo teda všechno ke kecání v garáži. A rovnou se vrhneme na nějaký naživo komentovaný bitvy. Tak, první bitva jsme na Black Goldville, v osmičkovém matchmakingu. A oni mají žádný metka, takže zavalíme nahoru. A ty těžký tanky by tam mohly jet taky. Já se pokusím dostat tamhle nahoru do těch jeskyní. A uvidíme. Pohyblivost toho stroje, není to jako úplně nejsvěžnější, myslím se, že T-44 je pohyblivější. Ale to je asi tím, že jsem taky T-44 neskutečně dlouho nehrál už. 7,6 reload. Vidíte, že to dělo jako je přesně dost, je zaměřený, není jak strašně ten kruh veliký za jízdy. To je v pohodě. Teďka si kepneme Ačko, kepneme si Bčko a já už budu pushovat dál, protože jejich tanky opravdu jeli dolů a já si chci nastřílet nějaký damage. Tak. Ale už jim svítí Helsing. Už mi tady píše, že jsem rich. Nebudu jí psát, že jsem kontributor. A, nebo jo. Já jsem zkusil trefit na blinda boček věže tý M6. Tak, první kill. Tamhle derpový sučko, který teďka dostal hrozně moc naloženo. Druhý kill. Na 29. Já jsem nasi nabil adrenalin.
a už začnu střílet s adrenalinem. Já teďka jsem střílel goldy, protože jak je ten tank daleko, tak bych ho možná APčkem nemusel probít. Tak, tady další nějaký damage byly. Jo, a nyní už se posunu, protože už spojenci pushou. Asi jsem se měl posunout dřív. Protože teďka než tam dojedu, tak nepřátelé už nebudou mít moc HPček. Byla asi trochu chyba, měl jsem se rozjet dřív. To asi je pravda. Každopádně zkusím si tady dát ránu do té dvě zbytky. Goldem jsem jí rolnul, což je super, a ještě aspoň jednu ránu tady do té M6. A 49 jí vypla. Takže tak. První bitva, 16 damage, to není moc, neměl jsem ani žádný spotting, takže tahle bitva určitě nebyla ukázková. Otevřeme si tady kontejner. Tak, pustíme se do další rovnou. Port Bay. Mají nějaký metka, mají nějaký heaviny, každopádně zkusíme zavolit doprava a já pojedu hlavně za tu řeku. Líbí se, že jsem jediný metko a ještě máme se mnou toho lightweighta a mám pocit, že mě ten tým neposlechne. Uvidíme. Ale jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že mě poslouchají. To není úplně zvykem na public týmech. Naše LTTBčko jaksi ještě nehraje. Asi ještě snídá u toho. Tak. Maximálku má tento stroj, pokud jsem to neřekl, tuším 50 nebo 52. Já jsem tenhle údaj upřímně úplně zapomněl zmínit v garáži. A ten stroj je trošku jako takový pomalejší, jako já jsem čekal, že bude pohyblivější. Fakt jsem čekal, že bude pohyblivější. Trošku mě to ne zklamalo, ale jsem trošku nepříjemně překvapený tím pohyblivostí tohoto stroje. Mě samozřejmě nabere, to je jasný. Tak tým nejspíš šel do města a já teda se pokusím jim to zjít jako ne přes bázi, beru zpátky, tady se jim rovnou spodla IS-3, já chci damage, tak. Víte, APčkem prostě to na vrchní plát furt nejde, já jsem bohužel moc vyjel a mě ta IS-3 penetrovala, ale nabiju si adrenalin a stěnu si do ní dát ještě jednu ránu minimálně a nejspíš ještě jednu ránu. Hnedka zjistíme, kolik nabíjeme s adrenalinem nabíjím 6,3, což je pěkný čas nabíjení. Není vidět. Naletím na tu IS-3 ze zadu. Teoreticky bych si měl vypnout na dvě rány. Bohužel jsem trefil předstanej pancíř na boku. Ona má stokový dělot a vidíte, že i stokovým dělem, který má 175 mm, tak mě předtím penetroval. A tady jsem se nahal hodně špatně, ten Drákula mě tady trefil. Teďka mě to ještě ten tiger tady zablokoval několikrát. To není úplně příjemný. Já si zkusím dojet pro toho Drákulu. Co ten tiger dělá tady? Je to čecháček a chová se jako plný. Řekněme neprofesionálně, já tady byl dům. To je lightweight, tyjo, tiger, fuj. Blbý je, že já už jsem na ránu toho lightweighta, ten lightweight si pro mě právě teď dojede, takže... Tady je mým bohužel už asi konec. Neblokuj mě! Bohužel. Tady jsem byl... Nevím, ono... Upřímně tenhle stroj mi nepřijde vůbec ničím zajímavý. Nevím, jestli to je tím, že... Prostě je ve hře mod jednička, která dělá všechno kromě pohyblivosti a chování dělá líp. Ale prostě mě ten tak nepřijde ničím zajímavý. Upřímně, třeba když jsem přišel o osmičkovou husu, tak jsem byl hodně naštvaný. Když jsem přišel o T28 HTCčko, byl koncepta, tak jsem byl taky naštvaný.
ale kdybych přišel o tenhle ten stroj, tak asi by mě to tolik neštvalo. Samozřejmě se tento stroj pokusím získat, protože jsem sběratel prémiových tanků, že jo, 72. prémiový tank a no, nesmíme opomenout, že to je další stroj na stovkování potenciální. Ale nevím, moc jsme zatím nesedl. Nemá nic extra oproti jeho konkurentům na týru 8. Přesně si myslím, že i super peršník je lepší. Tak. Tady to už pochcípalo rychle. Vidíme, jak jsme na tom damageově, moc ne. Určitě jsme si moc nenastřílali. Bohužel, no. Tak, dáme ještě jednu bitvu. Ještě jednu třetí bitvu a pak... Pak tu retenzi ukončíme. Bohužel, jak opět zmiňuji, nemám moc času. Mám zhruba 40 minut na to udělat celý tohle video, včetně střihu, uploadu a miniatury, takže to bude takový trochu kratší. Ale určitě až stroj získám a budu ho stovkovat, bude nějaký replay trio, určitě se mi povedou nějaký bitvy a to bych potom určitě zveřejnil. Tak, opět zavlíme doprava. Máme dva lighty, který by mohli jet s náma, na špice ještě stojí na bázi a LTTBčko tam jede. Uvidíme, co se stane. Tak. Nikdo tady není. Nikdo tady očividně není. Ani Boris tam nesedí v tom křoví, což se docela divím. Přímě vím, proč jede zpátky. Jo, on jede na Ačko, jasný. Chápu. Koušel jsem dát gold do TS3, bohužel. Co mi to napovedlo? No, mi pořídí hečko do toho špice za 150, já jsem měl střílet APčko, já jsem mě mohl být jasný, že možná uvidím pásy jenom. Škoda, tady jsem mohl mít víc damage, ne trojnásobek. A co mě na tom tanku neskutečně vadí, je, že je prostě hrozně papírový. Podle mě i normální 44 má lepší pancíř. Nevím, jako probí mě stokový IS3 a tak, což je prostě... Zatím ten stroj nemám, fakt, upřímně zatím ten stroj fakt nemám rád. Fakt jsem mu zatím nepřišel na chuť a vidíte co? Když jsem měl úplně doměřeno a mířil jsem přesně na místo, kam jsem chtěl, aby to letělo. Proč to letělo úplně pryč? Ale tím úplně myslím jako fakt úplně. Tu máš. Aha, ok, naše IS3 tady je. Hrdina, který si řekl, já půjdu na oběd. Místo toho, aby hrál. To je 3v6, jako to je takový těžký potom. Když ten tým dělá velký prd. Tady úplně full HP, to je 404 a náš Karnarvon je úplně tupý prase, takže to je špatný. Jediný, co můžu v této bitvě, je ještě se trošku nastřílet, ale to je fakt úplně všechno. To už není šance vyhrát. Hečko do Borisa za 400. Antin ještě rolne. Antin rolne. 31 damage navíc. No, tak. Bohužel po stránce replayu toto video úplně nebylo nejslavnější. Máme 1800 víc damage než druhý. Máme 3 nuly. To je pak takový těžký, když máme 3 nuly. A jo, máme efektivního hráče. Oni se snažili. Já už nemůžu dávat další pochvaly. Škoda. Tak. Vlastně 4 bitvy, 50 win rate, 2019 damage, tady jde dát 2200, 2300 úplně v pohodě. Každopádně, tohle je byla T44. Můj pohled závěrečný na ní, ničím mě nepřekvapila, je to slušný 8-čkový metko, který je papírový, má slušný dělo,
dokáže na Sidescrape nižší týry ocinkat, ale celkově mě ničím nepřekvapil ten stroj. Tak jo, takže tohle byla ještě jednou recenze na T44 stovku. Pokud se vám video líbilo, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, jako například rané recenze na nově příchozí tanky, jak z eventů, tak v prémiovém obchodě. Ještě jednou moc děkuju za sledování, já jsem Xero, podívejte se ještě na tu videopozvánku na ty večerní streamy té oficiální ligy, určitě budu rád, když se tam uvidíme. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.